6. srpna roku 2016 pokračovala ve Veřovicích třetím dnem návštěva partnerské obce Hendungen z Německa. Stalo se tak v rámci oslav dne obce, který se uskutečnil poté, co ve dvou předcházejících dnech skupina 62 německých přátel navštívila postupně Vizovickou Likérku, lázně Luhačovice, párty na místní myslivecké chatě a dopoledne před dnem obce si vyšlápli na Javorník. V tomto dokumentu vám nejen přiblížíme jednotlivé části sobotního programu Dne obce, ale soustředíme se hlavně na 20. výročí podepsání partnerské smlouvy mezi oběma obcemi. Nutno poznamenat, že vše začalo již dávno před touto smlouvou, která již kladla důraz na meziobecní spolupráci. Vše začalo přátelstvím na bázi dechových hudeb. Jsme se k Hendungenu dostali přes mojího bratrance, který tam bydlí. A já jsem ho navštívil ještě před sametovou revolucí dvakrát a on zjistil, že já dělám tady kapelníka dechovky, lesanky. A tak my jsme už byli celkem proslavená kapela, tak oni chtěli, jestli bychom nemohli navazat kontakt, protože tam zrovna vznikala mládežnická dechovka. No a tak nakonec to dopadlo tak, že v roce 2091 jsme tam zajeli s kapelou, včetně už některých členů zastupitelstva, protože v té době už jsem dělal i starostu obce. A tam jsme byli 4 dny, hrali jsme tam na koncertě a vystupovali jsme tam u různých příležitostí a byli jsme ubytovaní v domácnostech u lidí. Jako. Je třeba si uvědomit, že Hendungen patřil do tehdejšího západního Německa a lidé té doby byli vychováváni v jisté protikapitalistické ideologii a i dějinné vztahy byly poznamenány druhou světovou válkou. Byla nějaká výraznější zášť proti tomuto navázanému přátelství ze strany Veřovických? My jsme předtím jako neuvažovali nějak o tom, my jsme měli tam jenom normálně hudbu, jako výměnu hudebníci. Nám to celkem nevadilo, jestli to bylo tak nebo onak, ale hudebníci chtěli vystupovat, protože my už jsme předtím navštívili NDR několikrát a Polsko jako kapela, tak proč bychom si nezajeli i tam, jako, takže tam nebylo nic v tom. No a nakonec potom, jako, když už se to řešilo přes obec, takže myslím, že takové averze tady nebyla nějaká velká. Jsou samozřejmě lidé, kteří vždycky jako budou mít proti tomu něco, ale tam jako to proběhlo celkem normálně. Takže ta spolupráce celková je vlastně s tím Hendungenem, Veřovice Hendungen na té hudební bázi. Tak to začalo a tak to pokračuje. No tak už to nepokračuje, to v tom 96. roku se podepsala smlouva, kde bylo přátelství mezi zastupiteli obou obcí. A to v oblasti kultury, v oblasti školství a v oblasti výměny zkušeností s místními zastupiteli. Takže to tam bylo jako ten důvod. Den obce Veřovice se odbýval v areálu fotbalového klubu Veřovice, který se pyšní novou budovou se šatnami pro sportovce, sociálním zařízením, restaurací i vyvýšeným terasovým posezením. Pro návštěvníky akce, a tedy i německé přátele, byl nachystán bohatý kulturní program, který započal v odpoledních hodinách vystoupením cymbálové muziky, což je v dechovce jen skok. Cymbálová muzika Poštár z Frenštátu pod Radhoštěm vznikla v létě roku 2005 z iniciativy několika mladých muzikantů, kteří absolvovali hudební školu a dohromady je svedlo dlouholeté působení na folklorní scéně. V hudebním prostředí se pohybují už od dětství a mají za sebou dlouholeté zkušenosti s působení v řadě jiných muzik, a to nejen cymbálových. Spojením nabitých zkušeností všech členů vznikl bohatý repertoár, který se neustále rozšiřuje a kterým se snažíme uspokojit i náročnější posluchače. Hráli na různých folklorních akcích nejenom doma, ale i v zahraničí, například v Řecku, Slovinsku, Litvě, Holandsku, Švýcarsku, Německu a Slovensku. Cymbálová muzika svým stylem zapadá zejména do prostředí vináren, restaurací a v současné době se stává tradičním doplňkem plesů, svadeb a jiných společenských akcí.
Repertoár cymbálové muziky Kluci z Valašku nabízí kromě tradičních valašských folklórních písní i množství romských skladeb a skladeb z regionů Slovenska, Maďarska a Rumunska. Navíc hrají i několik cymbálových úprav skladeb modernějšího charakteru. Vraťme se k hennugenské návštěvě. Den obce se uskutečnil ve třetí den jejich návštěvy. Kdo se na celém zabezpečení jejich hostování podílel? Pomáhali nám určitě Sdružení myslivců, dále to byli i fotbalový oddíl AFC Veřovice, dále to byli kinologové, taky se ruku podílu složili naši hasiči, ano, pak složení tady Just Fun Agility, ano, naši, dá se říct, naši pejskaři, co tady máme, jo, a to je asi vše. Stánky a přípravu ploch v areálu fotbalového klubu pro pořádání dne obce připravili. To zajišťovali naši pracovníci na veřejné prospěšné práci, jo, takže to taky bych chtěl poděkovat a to je všechno v rámci jako obce. Celé přípravné akce byly směrovány na příjezd německých přátel, ale také na den obce, neboť obě akce vlastně jedno jest začaly na počátku tohoto roku. Jen kvůli ubytování zájezdu se muselo vedení obce sejít s místními občany celkem 4x a vše naplánovat hodinu od hodiny. Určitě při té přípravě mi nejvíc práce dalo zařídit stravování, zařídit ubytování a opravdu ten pestrý program, aby měli. To znamená zájezdy, poznávací zájezdy, jo, hlavně lidi kolem toho, kteří mi budou pomáhat a opravdu s těma lidmi, aby jsme to uspořádali, aby jsme to zdárně dokončili tuto akci. Ano, velký díl na úspěchu nejen sobotního dne měli běžní veřovští občané. Samotní občané z Veřovic se podělí tím, dá se říct, že nám ubytovávají nám tady přátelé z Hennugenu, chystají jim snídaně, jezdí s námi na ty výlety, pomáhají nám s přípravou těch programů a zajišťují nám další okolní věci kolem tohoto programu. Sám místo starosta měl někoho ubytovaného doma? Neměl jsem let ubytované žádné občany. Je to tím, že jsi moc mladý ročník, protože jsi nenavázal ještě nějakým způsobem kontakt s těmato lidma a je naděje teda, že příští rok už někoho ubytuješ? Dá se to určitě takto říci. Měli jsme tady minulou návštěvu s Lampersfaldem, měl jsem tam ubytované lidi, ale to z námi nevyšli žádní lidé. Nebraním se tomu, za dva roky jedeme, máme je do Hennugenu, za čtyři roky bychom měli zas opět je hosti tady u nás. Nebraním se tomu a rád tady přivítám i někoho blízkého z Hennugenu u mě doma. Byli němečtí přátelé umístěváni do rodin, které umí německy? Nevybíráme takto, opravdu málo kdo tady s nás umí německy, jo, ale někdo se třeba najde, kdo umí německy mluvit, většinou to podle ročníku, když je někdo mladšího narození, tak mladším přiřazujeme, když někdo středním a tak asi tak. Je třeba umět německy? To je otázka. Já to řeknu tak, já německy, když jsme se s Elmarem, jako tak domluvíme se. Jo, ale člověk tomu potřebuje ruky, aspoň z mojí strany. Ruky je notes, napíše se, namaluje se, jo. Někdy pad do mima, to funguje všechno. Ani manželka ne? Manželka je na tom hůř než já. Přesto to existuje, no to je nádherné. To je to. Takže tady musí být opravdu velká citová vazba. Já nevím, jak bych to nazval, ale prostě je to tak, funguje to. Většinou sázejí na staré lety prověřené vazby, tedy na staré bardy. Mezi takové patří třeba pan Černoch či Garik. Stalo se to tradicí a to už od roku 1998, kdy my jsme poprvé byli v Německu. A následně dva roky na to přijeli vlastně ti naši ubytovatelé k nám do Veřovic a od té doby se vzájemně navštěvujeme. Bohužel letos už ze zdravotních důvodů nemohli přijet, takže máme tam jiné hosty z Německa, ale jsou to taky příjemní lidé. No a koho hostili jednotlivé rodiny? Dva. Je to manželský pár, který dojíždí pravidelně? Jo, už těch 20 roků, nebo kolik to je? Co se s nima na střídačku, jako, co se s nima potkáváme? Jo, teď tam máme mladé lidi, je to slečna a mladý hoch, který dělá vlastně fotografie pro jejich místní noviny. U mě spí dva Němci
a měli spát tři, ale vzhledem tomu, že nemáme tolik místa a bývají u nás i můj mladý s přítelkyní, tak jednoho jsme dali ke Zdenkovi Holubovi, který už tam několik let spal předtím od roku možná 91. Jsou to ti pořád, kteří co 4 roky tady dojíždí do Veřovic, tak máte je stejné nebo obměňujete? Měli jsme už i druhé, ale jeden z těch nejstarších, toho můžu zavolat, sedí tam s mojí ženou teď, tak ten má 86 let, je to nejstarší účastník zájezdu dneska a jezdí tu pokaždé, pokud tu přijedou. A jak jsou na tom Matušovi s němčinou? No, strašně moc aj se tlačí z Německa k nám spát, protože moje žena umí německy trošku a já umím jenom tehdy, když vypiju. Převrací takováto přátelství po dobu jejich návštěvy rodiny život na ruby? No tak úplně na ruby ne, ale je to něco jiného. Už člověk, protože se musí o ně postarat, tu snídání udělat, jo, pokud jsou u nás delší dobu, jo, třeba oběd, někde s ním člověk musí vyjet ven, ne, že sedíme někde u stolu, někde něco jim ukázat, jo, a takové věci, tak je to už trošku jiné. Je to takové trošku sebezapření, ale zas na druhé straně je to velice fajn, protože člověk se dozví něco nového z jejich života a taky potom prostě my se na ně těšíme, až oni prostě přijedou k nám. Chceme jim vyhovět tolik, co oni nám se starali, když my jsme v tom handugénu u nich. Zkrátka je to nějaká taková věc, která je potěší, že tam přijela partnerská obec Veřovice. Za všechny vyslovil názor na atmosféru v domácnostech František Černoch. Já si myslím, že byla příjemná. Po prvním hudebním dárku v podobě poštáru následovalo vystoupení pejsků zdejšího oddílu. Kynologický klub Veřovice funguje též díky obecním úřadům Veřovic a Mořkova, jejichž občané tvoří členskou základnu. Klub pořádá každoročně tradiční podzimní závody o cenu Veřovic a memoriál Karla Škarpy. Od roku 2013 pořádají pravidelně noční obranářský závod a závody pro každého majitele psa. V průběhu roku pravidelně pořádají zkoušky pro členy dle národního a mezinárodního zkušebního řádu a rovněž zkoušky podle kynologické jednoty České republiky Brno. Zúčastňují se různých akcí pro veřejnost. Především se jedná o vystoupení pro děti a mládež nejen ve Veřovicích, ale také v blízkém okolí. Členové kynologického klubu jsou velice úspěšní na závodech v různých odvětvích kynologie, tedy ve sportovní kynologii, ve výcviku agility, ale rovněž se někteří věnují obedienci, loveckému výcviku a kanisterapii. Tak, v čele nám cvičí předseda klubu Pavel Škarpa s venkou německého ovčáka Beo. Vedle něj cvičí Adriana Macičková s venkou Bonnie. Uprostřed nám cvičí Pavla Besedová s fenkou německého ovčáka Kiri. Jedná se o mladou roční fenku, která ještě nemá takové zkušenosti, má pouze jednu základní zkoušku. Vedle nám cvičí Hovavár. Je to fenka Oli. A to, co vám teď předvádějí, tak je odložení za pokoru. Pejsci nejsou v jedné řadě schválně, je to proto, že pes musí reagovat na povel svého psovoda. Cvičíme 4x týdně, 2x je to sportovní kynologie a 2x je to všeobecná kynologie. S těmi základy i proštěňata, máme to tam ještě rozdělené, tu všeobecnou úplně proštěňatka, to je první hodina, druhá hodina, potom je už pro pokročilé. Na obecní dnu se představili obě odnože klubu. První se věnuje sportovní kynologii a druhá se zabývá obecní, tedy zaměřenou na základní poslušnost a dovednost psích miláčků, do které se dá zařadit i psí agility. No celé roky je to pulzující, jsou doby, kdy je to hodně, kdy je málo lidí, ale jinak jako celkem lidí přibývá. Proč se lidi vlastně hlásí do tohoto dílu?
No, řekla bych, že právě proto, že jsme to možná i trošku rozdělili, protože chlapíti raději koušou a pak je spousta dneska psů, kteří lidé nechtějí kousat nebo pejsci na to nemají a pak se potřebují taky vyžít. A tím pádem se stalo, že jsme se tak trošku rozpulili a u nás se učí to základní a pak ti, co mají na to, mohou chodit tam i tam. My cvičíme pohromadě v řadách se psama, zatímco u té sportovní se cvičí po jednom psovi. A koušeme tam na ringu, kde právě nejen tento kabát, ale k tomu jsou ještě bolom říkám, jak jsem říkala, kalhoty i kapuca po případě. U ringa je jeden rozdíl, tam pes pouštět nemusí. Jo? Tam pokud zůstane vyset a sundává se z toho, tak to je úplně v pořádku. Tam už není řečeno, že to musí udělat. Dneska nás tady bylo úplně minimum, protože celkově nás chodí cvičit, bych řekla, až tak 25, ale vzhledem k tomu, že jsou dovolené, tak se těžko lidi hledají, jsou rozjetí hodně pryč. A tím, že jsme ještě rozdělili na dvě skupiny, vlastně, kdy je sportovní kinologie a kdy je kinologie pro širokou veřejnost, kde může cvičit kdokoliv, ale všichni mohou chodit tam i tam, takže máme lidi, co nám chodí i na ty výcviky, na tu sportovní, i na tu obecnou kinologii. Takže to tolik nebolí, hlavně to vydává zvuk při tom klesnutí. A co by více vadí ten zvuk než ta samotná rána. Po ukázce psí dovednosti rozezněla areál líbivými tóny veřovická dechová hudba Galička. Družba vznikla, že pan starosta bývalý, pan Bedřich Gold, který byl ještě kapelníkem dechové hudby Lesanka, založil tohle vlastně, tuhle družbu s muzikantama. No a když potom Lesanka skončila, tak to převzala obec, to je dobře, že to převzala obec. Pokračovalo to nějakou dobu, až do té doby, než začala fungovat nová dechová hudba Galička a zase to běží ve starých kolejích, scházíme se dechovky mezi sebou. Ač je Lesenka hudbou, na dechovku věkově velice mladá, do Německa za přáteli se již také dostali před 2 roky poprvé. Letos tedy jim Němci návštěvu uplatili. I oni jsou věkově Galičce blízcí. Ano, vesměs mladí muzikanti všichni a baví je to stejně jako nás, takže já myslím, doufám, že ta spolupráce bude dál i nadále fungovat. Zdálo by se, že věkově mladé lidi zajímá něco jiného než jenom dechovka, ale ono ne, prý. Jak oni přijedou, tak se bavíme vesměs jenom o té dechové hudbě. Ve čtvrtek jsme hráli až, myslím, do půl jedné, do jedné do rána a potom oni, samozřejmě každý muzikant, vyjímají mě, podpořen vlastně podpornými prostředky, tak vždycky si nějaký ten nástroj najde, aby mohl zahrát, takže my jsme měli za úkol do půlnoci skončit, hráli jsme do půl jedné a pak ještě do půl druhé se k nám přidali oni a ještě jsme udělali nějakou zabavu, takže jsou to dechovkáři srdcem taky. Jaká je to, máte, jsou to mladí lidé, rozdělili jste se i vy muzikanti, že jste si je brali do rodin, anebo jste to nechali na těch starých pardek veřovských? Nechali jsme to na starších občanech. Třeba muzika chtěla bydlet čistě sama, takže ti mají úplně super, ti mají ubytování na lyžařské chatě a jsou spolu, takže můžou akce končit spolu a vlastně to všechno uzavírají. Je to trošku na škodu, že vlastně ta pospolitost vlastně se rozbije tím, že dá velikou skupinu lidí vlastně na chatu a ti vlastně nezažijou vlastně to, co zažívala stará garda Veřovianu, že v každé skoro domácnosti, když tady přijeli, tak měli ty muzikanty na chalupě. Ano. Není to na škodu věci?
Já myslím, že na školu věci to není. Oni, jak jsme říkali předtím, jsou to mladí lidé a oni chcou být vlastně spolu, že? Takže tahnou to nějak až do rána. Takže já myslím, že jim to vůbec nevadí. Jaký má Martin Ručka dojem z muzicírování Galičky před česko-německým publikem? Jo, tak dojem mám dobrý, dechovka se líbí. Jako mě fascinuje, že ta dechovka i ti mladí posluchači to pořád stále poslouchají, jo, a tak vidíme tady 20 mladých muzikantů a pořád je o to zájem. Když obě kapely začnou hrát, nepoznali byste na první poslech, odkud dechovky pocházejí. Tak dalece jsou si blízcí. Já rozdíly velké nevidím, akorát vidím v tom, že máme zpěvy, oni zpěvy nemají, jo, ale oni jsou zvyklí hrát ty orchestrální věci a hrajou hodně české věci. Opravdu české věci dneska už asi šestá nebo sedmá věc česká. To je zrovna Motýlek, jo, toto je o Zdeňka Gurského, kterou jsme jim dali asi před těma čtyřma lety, šesti lety, co oni zas byli u nás. Jo, takže hrajou hodně české věci a líbí se jim to. A vy hrajete jejich nebo německé? Hrajeme i jejich, zrovna ve čtvrtek jsme tam taky hrali tu jejich písničku, co nám oni darovali, takže tak navzájem si měníme noty a nacvičíme něco i německého, oni zase českého a tak to nějak funguje. Je však pravdou, že německá dechovka hraje víc českých věcí, než naše jejich. Není vám líto, že vy jste měli ve svém repertoáru mnohem více českých skladeb než Češi německých? Als die tschechische Seite, also die Tschechen haben nicht so viele deutsche Lieder im Repertoire. Das tut uns eigentlich nicht leid, weil wir spielen einfach sehr, sehr gerne. Vůbec ne. Velmi rádi českou hudbu hrajeme. Velmi se nám to líbí. Das tut uns also überhaupt nicht leid. Než si obě kapely vyměnili pódium, nastal slavnostní akt vzájemného obdarovávání. Po dvou letech jsme se opět sešli s našimi německými přáteli a vlastně chtěli bychom jim poděkovat, že přijeli v tak hojném počtu. Obci bychom chtěli poděkovat za nějakou podporu, že tento spolek vlastně, že tato výměna stále funguje, protože největší vlastně podíl má na tom obec, jak z Endungenu, tak z Veřovic. Jo, a ať se můžeme sejít mezi muzikama. Jsme rádi, že přijeli a máme pro ně takové maličké dárky. Před dvěma lety nám dali pivo. Tři litrové pivo. Ale to pivo se přeměnilo u nás na Moravě v Kořálku. Takže jim to vracíme pěkně, jo? Zwei Jahre lang gereift und von Bier ist Slivovický von. Ja, wir haben euch auch ein paar schöne Noten mitgebracht. Ich hoffe, ihr habt Verwendung dafür und könnt die spielen. Ihr könnt die natürlich spielen. Ich hoffe, ihr spielt die für uns beim nächsten Mal, wenn wir dann auch wieder da sind. Und na klar haben wir auch noch ein schönes Geschenk. Der Burkhard hat noch was. Hier, komm mal nach vorne. Und zwar haben wir auch einen Schnaps mitgebracht. Manfred, ich mal übersetzen, kann man vielleicht. Ja. Ja. Takže předáváme dárek, vlastně na tom dárku je to taky slivovice a je tam, můžeme tam vidět logo. Je tam napsané logo Galička na jedné straně a na druhé je vlastně logo Hendungenu a rok 2016, takže na památku. A je tam také, ještě mě upozorňuje, že tam je ten ročník 2016. A muzikanti z Hendungenu by chtěli také našim českým přátelům poděkovat za vstřícnost, za přijetí. Říkají, že vždycky sem rádi přijdou, že se cítí velmi dobře. Děkuji za přátelství a velmi je baví, jak tady s náma pobít, že se dobře baví vždycky a rádi si s námi společně i zahrají. Okay, noch ganz kurz zur Flasche, da ist natürlich der gute Haselnuss-Schnaps. Ah! Ja. Ja. Danke. Ja. Děkujem, dank.
Dobré. Tak to je všechno asi. Děkujeme, Dankeschön a zwei Jahre bei uns. Euch. Vlastně vždycky někdo, nějaká dechovka přiveze nějaký dárek, jo? Teď se to začalo tak nějak rozvíjet a je to správné, že si vlastně dáme navzájem nějaké dárky, ať máme nějakou památku, ať můžeme za ty dva roky vzpomínat, jak bylo a jak bude. A tak, co si konkrétně vyměnili za dárky letos? Od Beřovianu dostali? To byla pivová flaška, byla to 3-litrová flaška, to jsme dostali před 2 lety a my jsme jim to na oplátku naplnili Meruňkovicí, mám takový pocit. A řekli jsme jim, že se jim to jako u nás na Moravě proměnilo v ten alkohol. A pak tam byly DVDčka, nějaké kalendáře, noty si vyměníme a oni nám taky dali nějakou slivovici, takže... Oni a slivovici, kde ji vzali? No, to nevím, kde ji vzali, ale když jsme tam byli před 2 lety, tak měli taky výbornou palenku, dokonce nějaká ořechovka a to dostal každý, dostal 7 na hlavu, jo, takže jsme potom v autobuse měli co dělat. Inu i takové jsou podoby přátelství. Folklor je folklor, ten doprovází přátelství od počátku. Na ně nám zaspomíná i nejstarší účastník německého zájezdu, pan Helmut Gold.